Chceme zaplatit částku 51 korun pouze 50 korunami. Kolik jich budeme potřebovat? 2, 3, 11 anebo 7? Jelikož propadám z matematiky, tak se nechám asi podat. Dám ti ještě jednu šanci. Potřebuješ zaplatit 51 korun. Kolik 50 korun k tomu budeš potřebovat? Jedno. Takže ty přijdeš na pokladnu. Prodavačka řekne, zaplaťte mi 51 korun. A ty jí dáš pade a řekneš jí, drobný si nechte? Nejspíše. ještě poslední šance. Kolik 50 korun musíš dát prodavačce, aby si zaplatil 51 korun? Dvě. Ano, to je správná odpověď. Ty vole, už jsem měl ruku na spoušti, ale říkal jsem si, u tohohle toho nemůžeme vyhodit.